Ahoj klubový děti, vítáme vás. Dneska jsme si pro vás připravili výrobu suši. Takže suši rýže, speciálně na to. To už máme tady uvařenou. Přidáme si do ní trošku speciálního octa na suši. Pár kapek. Pořádně promícháme. A pak tady máme řasy na suši. A suši budeme plnit okurkou, uzeným lososem, krabýma tyčinkama, vařeným pókem a pak v suši máme připravenou sojovou omáčku, balsamy doma rád pálení, to je hodně pálivá pasta a ještě nakládaný zázvor. Tak. Pořádně, aby ten ocet byl všude, to promícháme. Ona se tím ta rýže taky spojí vlastně do takový hmoty. Pani, budeš teda hopat? Ta řasa je důležitá, aby jste se podívali, jedna ta strana je hladká, lesklá a jedna je taková matná. Takže to vlastně děláte na tu hrubou stranu, aby ta lesklá byla venku. Tak, pani, dáš tam rýži? Tady ta podložka nám to pomůže smotat. Tak si tam nakvač něco do prostředka. Můžeš až takhle do konce, aby to bylo všude, jo? Je to třeba hodně umačka. Pak nakrájíme, to můžeme udělat další. Super. Suši máme hotové. A, takže to do něj můžeme směle pustit. Suši nakonec jí každý Japonec. A abyste měli správný zážitek, tak to zkuste jí zvukama. Dobrou chuť.